Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Máme něco kousek po 19. hodině, ze Svobodného vysílače vás vítáme a doufáme, že u našeho pořadu dnes setrváte až do konce. Inženýr Pavel Nováček je bývalým policistou a vyšetřovatelem hospodářské kriminálky policie v Teplicích. Kromě toho působil i v takzvaných mikrotýmech, které vyjížděly k vraždám nebo šetřili přepadení bank. Podílel se také na zátazích do bordelů a nebo vyšetřoval fotovoltaiky či kasína bez licencí. A právě v Teplicích začíná náš příběh. Odtud totiž pochází bývalý ministr dopravy za Topolánkovy vlády Aleš Hřebíček s jeho bratrem, ex-policistou Adamem Hřebíčkem. Sám Aleš Hřebíček je známým bývalého komunistického agenta Igora Střelce, který pod krycím jménem Tomeček pracoval na odboru nelegální rozvědky. Jeho polistopadové konexe jsou o to zajímavější. Svůj třetinový podíl ve své stavební a dopravní firmě Viamont po nástupu do Topolánkovy vlády prodal Hřebíček svému společníkovi litvínovskému podnikateli Miroslavu Plíhalovi. Hřebíček v letech 2007 až 2009 z tohoto prodeje inkasoval 342 milionů korun. Vedle komplexu nemovitostí Monte Argentario v severní Itálii nebo bytu v Dubaji koupil Hřebíček také proslulou jachtu Azimut 68E za 63,5 milionu korun. Ano, jde přesně o tu jachtu, na které Hřebíček trávil svůj volný čas v létě 2008 při pobřeží Toskánska společně s Mirkem Topolánkem, jeho partnerkou Lucí Talmanovou, Markem Dalíkem, lobbystou Vladimírem Johannesem a nebo tehdejším šéfem ČEZu Martinem Romanem. Není divu, když Alešův bratr, ex-policista Adam, působil od roku 2007 v dozorčí radě ČEZu. Na jachtě s nimi byl také šéf Spolchemie a generální ředitel Setuzy Martin Procházka, hokejista Jiří Hudler a modelka Simona Krajnová. Konexe Hřebíčka a jeho bratra, ex-policisty Adama, jsou na severu Česka letité. 110 tisíc korun za působení v městské radě od Kuberovy radnice v letech 2007 až 2008 byly pro Hřebíčka spíše jakýmsi příjemným kapesným. Policisté Roman Majerník, Radek Turešin a Adam Hřebíček byli v roce 2017 odsouzení za braní úplatků. Jaké bylo pozadí kauzy? Úvodem pořadu chci ještě zdůraznit, že budeme postupovat výlučně a pouze z veřejných zdrojů a medializovaných informací. Naším úkolem není nikoho poškozovat. Chceme jenom zkoumat různé fascinující vazby podnikatelského prostředí, policie, justice a politiky. Pokud se dopustíme nějakých dezinterpretací anebo posunutí kontextu děje do nesprávné roviny, velmi rádi poskytneme dotčeným lidem hlavní vysílací čas a prostor k uvedení věcí na pravou míru. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám ex-policistu inženýra Pavla Nováčka. Pavle, vítejte, hezký večer. Dobrý večer. V tom úvodu jsem sice uvedl veřejně dostupné informace o Aleši Hřebíčkovi a jeho bratrovi, bývalém policistovi Adamu Hřebíčkovi, ale právě od nich se budou rozbíhat nitky na různé úrovně policie na severu, kde bratři Hřebíčkové budou protkávat část našeho vyprávění, abychom měli jakýsi svorník, ale budeme si povídat o tom, jak se vysocí policisté angažují v politice a lokálním biznesu, o vydíračkách autobazaristů a o policistech, kteří byli až po třetí odsouzení zabraní úplatku. Všechno jsou to medializované, publikované informace. Začneme tedy od Aleše Hřebíčka a jeho bratra, bývalému policistovi Adama Hřebíčka. Aleš Hřebíček byl dříve podnikatel regionálního formátu, řekli bychom, scháněl zakázky, kde se dalo, dokonce i Tomáš Pitr, dnes uprchlý podnikatel, se za něj přimlouval u manažerů tehdy své ústecké firmy Setuza ještě v letech 2004-2005, aby mu vyplatili dlužné částky za provozování drážní dopravy v Setuze. Ale potom po vstupu do vlády Mirka Topolánka enormně vyrostl Aleš Hřebíček. Jaká je vlastně pozice Hřebíčků dnes na severu Čech? Kam až dnes mohou reálně dosáhnout a nebo dosáhli s poukazem na ty jejich konexe, které si dodnes vypěstovali? No, já bych se spíš ohlédnul na tu minulost. V dnešní době asi oni už ten vliv
vliv asi už upadl, tak jak než byl v minulosti. Z důvodu toho pan Aleš Řebíček vlastně ovládal Teplice svojí společností Viamont, to byla stavební společnost, vlastně byl jakoby podnikatel docela na velkým vrcholu. A samozřejmě, že vstup do ODS a jeho ministrování na dopravě pak prohloubilo tu jeho nadřazenost oproti ostatním lidem. To znamená, že si i dosadil pak svého bratra vlastně do města, kde bydleli, to znamená do Teplic, protože jeho bratr pracoval jako policista v Ústí nad Labem, nebyl kriminalista, na kriminálku si ho dosadil až Aleš přes svoje známí ve vedení teplické policie. Takže on si to pak hlídal vlastně, kdo měl přehled, protože přece jenom asi je lepší přehled, když máte doma toho policistu, než když ho máte v jiném městě. Takže měl přehled i o svých nepřátelích nebo o svých nějakých jiných podnikatelech, kteří by se mu hodili nebo nehodili. Takže měl o jejich v uvozovkách kriminální činnosti přehled. Bývalá Řevíčková firma Viamont dostala za Topolánkovy vlády, jak jste zmínil, obří stavební zakázky, například od ředitelství silnic a dálnic dostal Viamont zakázky za 2,2 miliardy a od správy železniční a dopravní cesty dokonce za 8 miliard. Zisk Viamontu byl přitom ještě v roce 2005 asi jenom 40 milionů, zatímco v roce 2007 se vyšplhal na téměř 200 milionů a o rok později skoro na 300 milionů korun. Ale tehdy finančně analytický útvar ministerstva financí začal zkoumat, jestli ta transakce Řebíčka s litvínovským podnikatelem Miroslavem Plíhalem, kterému Řebíček vlastně prodal při vstupu do Topolánkovy vlády svou třetinu Viamontu, aby nebyl ve střetu zájmů, tak jestli ta transakce nebyla jenom fiktivní, imaginární. Vyšetřilo se tehdy něco, nevíte o tom něco víc? No já si 100% myslím, že se určitě nic nevyšetřilo v té době. Já si myslím, že to bylo taková červená páska, nechá se to do archivu. Já jako samozřejmě, že politický vlivy nejenom tady v té době, ale v minulý době byly na vysoký úrovni. To znamená, že ovládat policii bylo jednoduchý. Tady takovýhle přední představitel státu, ten to uměl kočírovat a umí. Když se tady bavíme právě o té firmě Viamont, tak ještě jedna taková zajímavá věc, než se vypravíme dál v tom našem příběhu. Řebíček ještě jako poslanec ODS půjčil firmě IDS, čili inženýrské dopravní sítě, 40 milionů korun na 4% úrok, jenomže tato společnost IDS se stala 100% vlastníkem Řebíčkova dítěte společnosti Viamont. A ještě zajímavější je, že tu olomouckou IDS, čili inženýrské dopravní sítě, ovládá olomoucký podnikatel Zdeněk Kyselý. A to bych se vás chtěl zeptat, protože blízkým spojencem a přítelem Ivana Langra, ODS, tehdejšího ministra vnitra, byl olomoucký podnikatel s realitami také obviněný v kauze Vidkun Ivan Kyselý. Čistě náhodou, nevíte, jestli mezi Zdeňkem Kyselým a Ivanem Kyselým není nějaká příbuzenská vazba, oba jsou z Olomouce, něco tam asi pravděpodobně bude. Tak tady k tomu já se určitě nemůžu vyjádřit, já bych zůstal na té lokální úrovni, Olomouce ode mě moc daleko, takže... Ne, by si vám třeba něco nedoneslo, nebo něco takového. Určitě znám nějaký takový povídačky, ale doopravdy nestalo se to v mém regionu, to určitě se navaluje hodně věcí, když je to z Olomouce, je to strašně daleko proti mému regionu. Jasně. Nechci mluvit do rádia o informacích, které nemám potvrzený. Je ale vysoce pravděpodobné, že tam nějaká vazba asi bude, těch indicí je víc než dost, abychom se to mohli myslet. Ivan Kyselý, Zdeněk Kyselý, oba jsou z Olomouce. Uvidíme, třeba nám někdo k tomu něco zajímavého napíše do komentářů na YouTube. Ale pojďme dál. Řebíčkův bratr Adam působil na hospodářské kriminálce v Teplicích, stejně jako vy. Setkával jste se s ním osobně během výkonu služby u policie? Jak na vás třeba působil? Ne, tak to já jsem se s ním nesetkával během výkonu, já jsem ho nahradil. Já jsem ho tam nahradil u té kriminální policie, když rychle odešel, protože už se něco tušilo, že se bude něco dít s inspekcí, takže rychle odešel. A já jsem se s ním pouze setkal vždycky jakoby už jako normální občan s občanem, ne už jako služebně. A jak na vás působil? Tak pan Řebíček přece jenom patřil ke svému bratrovi, takže určitě to byl člověk, který byl nadřazený, takový ibermensch, který se dobře oblíknul, dobře vypadal, na tom si dával záležet, aby měl boty z krokodýlí kůže v uvozovkách. To je něco, jako měl Langer, ne? Tak ten nějaký boty z krokodýlí kůže, kravatu z nějaký pandy nebo co on tam měl. A špičatý, hlavně špičatý by ukázali, že jsou velký boty, velký nohy, velký člověk. To oni se nepotrpí, megalomanství. Ano. Pan Řebíček, když vlastně odešel od té kriminálky, tak se dostal do realitní společnosti, kterou tam
nějak začal rozjíždět Teplicích. No ale pak později to nějak jakoby nedopadlo dobře, takže zase opět se pak použila ta známost jeho bratra. To už víte všichni, že pak dělal, myslím, prezidenta Slavie Praha. Ano, byl finanční ředitel, to vlastnil Aleš a Adam byl finanční ředitel. Ano. To se k tomu samozřejmě dostaneme, to jsou velmi zajímavé věci. Každopádně vedle Adama Řebíčka, tu máme ještě další dva policisty z téhož oddělení obvinění z braní úplatku, a to Romana Majerníka a Radka Turyšina. Hlavou toho gengu měl být někdejší poručík Roman Majerník, kterému se prý přezdívalo Vlčák. Byli to řadoví policisté, nebo s nimi máte zkušenosti nějaké? Já jsem tady s těma dvěma jsem sloužil, takže ty znám určitě dobře. Já, Vlčák, víte, přezdívku se mu, my jsme mu říkali Mája, takže já nevím. Aha. Vlčák mu říkali asi ty z té druhé strany, ale tyto dva borci, vlastně, jak bych vám to řekl, oni měli návaznost za toho Bartéze, ke kterému se dostaneme, to znamená na ten autobazar. A vlastně i ředitel, nebo ředitelství teplické policie vidělo, že jsem tam nesli SPZky v době služby, to znamená při práci si nosili SPZky, teda RZ-ty, chodili zařizovat prostě tady ty vozidla a nikomu to nevadilo, jo, všichni to. A když jsem se posledně dozvěděl, že třeba Roman Majerník zařídil zástupci vedoucímu kriminálky auto, tak to asi pak dávalo smysl, že se prostě o ně nikdo nestaral. Zařídil auto, to znamená, že mu ho jaksi postoupil, aby ho mohl koupit za hlavní peníze, nebo jak? Zařídil mu auto, aby ho asi výhodně koupil, aby ho, to už nechci k tomuto, ale byla to nějaká červená Fabie, nebo co to bylo, takže jo, asi aby byla vyšší garance pak asi. Rozumím. Tato trojce policistů z hospodářské kriminálky Teplice měla vydírat podnikatele na severu, autobazaristy. Taková trošku varianta Berdychova genku na západě nebo Toflova na Moravě, menší varianta samozřejmě. A podle té obžaloby od roku 2006 do listopadu 2007 poskytovali za úplatu informace a nabízeli zastavení vyšetřovaných kauz těm podnikatelům. Na úplatcích si měli celkem přijít na 3,5 milionu korun. Tu informaci mimochodem čerpám ze serveru iDnes.cz. Víte se zákulisí třeba, jaký typ informací poskytovali a hlavně jaké vyšetřované kauzy slibovali, že pozastaví? Nebo u koho? Já jako dopředu chci říct, že vina byla na obou stranách. Já si jako samozřejmě vím, že ty vyšetřovatele, ty Roman Majerník i Radek Turyšin, že něco dělali nekalýho, ale i vlastně podnikatel Bartéz dělal nekalý věci. To znamená, že spíš oni navzájem používali nějaký triky na sebe a navzájem se vydírali, jo. A pak akorát, že to dospělo do fáze, kdy už prostě ten Bartéz měl na ně hodně věcí, on si natáčel, on jim účelově si je zval do auta a natáčel je třeba při hovorech o tom, že jim zajistí 200 tisíc, 50 tisíc a natáčel to na svůj mobil a vlastně jim měl pod velkým vlivem. Tady to právě neunes, to si pamatuju, že to bylo i někde na, možná, že na tom iDnes, že byly i hovory, a že ten jeden hovor jsem slyšel, kdy to neunes právě pan Řebíček, a který prostě začal jako říkat, že ať se všechno vyřeší, že ať dá pokoj a že to všechno udělal Majerník a Turyšin, že ví, že to je nezákonný. Jo, oni to byli natočený, ale víte co, v dnešní situaci, kdy vlastně od poslechy, když si natáčíte sám, tak jsou buď se použijí, nebo se nepoužijí. No. A teď se to hodilo, že se použili. Pokud by to mělo být nějakou právní validitu, tak by to mělo být od poslechy pořízené nějakou operativní technikou oficiálně, ale pokud to posuzujeme soukromně, tak to soud neakceptuje nějak. Soud to měl akceptovat, soud to na tom teplickém soudě, to znamená ten nejnižší stupeň soudu, ten okresní soud to vlastně měl akceptovat, dostal to nařízeno od vyššího, od toho krajského soudu, ale soudce, který to soudil, ten si to soudil podle toho, jak se mu kdo líbil. Ten neřešil vůbec důkazní prostředky. K tomu se potom dostaneme, k tomu soudci, to je velmi zajímavé. Nicméně vy jste tu zmínil autobazaristu Michala Bartese. A to byl právě ten člověk, který dal impuls k tomu vyšetřování. Někdejší majitel autobazaru Autohypo Michal Bartéz. Bartéz před mnoha lety sdělil novinářům, že policisté od něj dostali na úplatcích přes 2 miliony korun. Hovořilo se třeba o 200 tisícech, které měl Bartéz předat Turyšinovi u plavecké haly. To byly právě ty nahrávky, které se pořizovaly i v rámci přes inspekci v roce 2008 a tak dále. Bartéz sám byl také obviněný z nějaké úvěrové podvody, tak to přesně demonstruje to, jak jste říkal, že
oni se navzájem nějakým způsobem kryli a navzájem na sebe něco věděli a vydíleli se navzájem. Tady už to bylo zřejmě asi přes čáru, ten Bartes to nevydržel a prásklo je v rámci vyšetřování oficiálně. No, já jsem vlastně u tady toho byl, u tady toho vyšetřování, protože vemte si, oni to na něj rozjeli. Oni sami přišli tady s tím, že tam budou, že tam jsou auta, které se několikrát otočily, že se to prodalo, že úvěry se udělali na bezdomovce. Oni s tím přišli. Bylo legrační, když jsem sledoval, když oni s tím přišli, tak se to předalo jinému vyšetřovateli. Oni si to nenechali. Oni pouze přišli s tou informací jako z operativní činnosti. Jo. Že ten Bartes dělá podvody. Ale bylo legrační, jak se připravovala, vlastně jak se dělali domovní a prohlídky nebytových prostor, tak bylo legrační, jak se to připravilo. Protože jedině vlastně ty kluci, ten Roman Majerník a Radek Turišin věděli, že Bartes letí do Paříže se svojí milenkou, měl nějakou modelku hezkou, tak s ní letěl do Paříže a vlastně během toho týdenního pobytu v Paříži vlastně všechno připravili, to znamená, že si připravili i ty podřízený toho Bartese, ty policisté si je připravili, aby mluvili tak a tak. A vlastně i hned jak Bartes přiletěl z Paříže, tak vlastně následující den se udělali tady ty domovní prohlídky a prohlídky nebytových prostor, kde se vlastně připravené věci, které se připravovaly ten týden, kdy tam Bartes nebyl, tak se odebírali. Takže se šlo zase na jistotu, odebírali se věci, které byly samozřejmě trestní, poté se vyhodnocovaly i úvěrové smlouvy a bylo toho na Bartese toho bylo dost. On využíval, myslím, svoji matku, která dělala byla vysoká manažerka v nějaké úvěrové společnosti, takže on to měl krytý zase i tady z té strany, ten Bartes, takže... Zná od ní měla informace o těch úvěrech a tak dále. Můžete zatlačit. Jistotu, že byly schváleny úvěry, takže měl to přes tu svoji matku. A říkám, bylo to dobře připravené, akorát, že nevěděli, že prostě Bartes zase bude bojovat. Ono to bylo připravené i v tom směru, já se omlouvám, že to ještě dořeknu. Ne, v pohodě. Odbourali Barteze tak, že vlastně, když někoho zavazbíte, tak ho dáte někam blízko, abyste s ním mohli komunikovat. A oni zařídili to, že Bartes byl až v Ostravě. Takže to byla taky taková, taková fajnšmek rovina, co uměli udělat. Rozumím. Oni tedy čekali, že se nebude bránit, že se jakoby poddá a nebude se bránit a že ho uvaří takýmhle způsobem. Po tíhu těch důkazů, protože oni vlastně měli připravený to, co seberou, to znamená, že mu sebrali nejenom, jak jsem říkal, smlouvy, oni mu sebrali počítače, oni mu sebrali dokumenty, které prostě ukazovaly, že prostě ty podvody tam jsou zřejmý. Takže on se nemohl nějak jinak bránit, on musel zaútočit. To je zajímavé, protože proč vlastně oni čekali, až se Bartes vrátí z Paříže, mohli tu šťáru a domovky provést vlastně ještě předtím, než se vrátí? Proč oni čekali vlastně, až se vrátí? No, potřebovali zpracovat ty lidi, kterým naslibovali, že budou pouze jako svědci, že nebudou jakoby, že to nebude organizovaný zločin, že nebudou taky účastníci na té druhé straně, to znamená, že nebudou obvinění, ale že budou ty, kteří budou svědčit. Michal Bartes měl dokonce uvést, že se ho někdo snažil vytlačit s autem ze silnice, hovořil o zastrašování a proto měl 4členou soukromou ochranku. Víte něco blíž o těch praktikách, které trio policistů používalo ke stupňování nátlaku na podnikatele? Já zase bych jenom chtěl říct to, že musí být člověk trošku objektivní. Ano, možná, že k něčemu takovému došlo, ale zase Bartes byl taky všemi masnými mazaný, takže chtěl nějaký profit taky z něčeho, jo, takže... možná se to stalo, možná ne, nevím, neumím to představit. Ale vemte si asi jednu věc, že pan Řebíček asi měl hodně známých. To nechme bez odpovědi, nechme to otevřené, tuto otázku nebo odpověď. Michal Bartes také tvrdil, že ex-ministr dopravy Aleš Řebíček, a k tomu se dostáváme, se ho snažil přes prostředníka Miroslava Tvrdého uplatit a zamlčení o jeho bratrovi, ex-policistovi Adamu Řebíčkovi, mu měl Aleš přes Miroslava Tvrdého nabízet 7 milionů korun. Aleš Řebíček to samozřejmě všechno odmítl. Prověřovalo se to třeba nějak? Já si myslím, že to by prověřovala asi jiná složka. Tady to by neprověřovala jako kriminální policie v Teplicích, ale to by už měl asi řešit někdo jiný. Nevím, jestli to prověřovalo, nevím. Před tím teplickým soudem vystoupil také další svědek Jiří Vacek. To jsou právě ti lidé, kteří pracovali s Michalem Bartésem předtím, než tedy přiletěl z Paříže a než ho tedy zatkli, který byl do roku 2010 pravou rukou Michala Bartése a šéfem týmu prodejců. Ale Jiří Vacek se před soudem o Michalu Bartésovi měl vyjádřit, že je baron Prášil s poukazem na tu jeho výpověď. Čili Jiří Vacek v podstatě svědčil ve prospěch tria policistů, včetně Adama Řebíčka, je to tak? Ano, samozřejmě, to byli zpracovaní svědci dopředu, jak jsem vám to říkal, oni jim nabídli za tu účast, jakoby, že budou svědčit to, že nebudou obviněni, že nebudou trestně stíhaný.
Ačkoliv ty všichni, ačkoliv vlastně, když člověk pracoval, protože jsem pracoval s těmi dokumentama, tak vlastně na zadržených PC, na počítačích anebo na nějakých notebookích jste viděl, že oni si žili jako lordi. Oni navštěvovali různé exotické destinace. Jasně. A natáčeli se tam prostě. To byli kluci, kteří neměli žádné vzdělání, to byli kluci, kteří byli prostě napojeni na to Bartéze pobeční šňůrou, aby je živil. Ale užívali si života velice, velice si užívali života, takže tak pak jako podrazili, to muselo být proto Bartéze silný, když ho podrazili u toho soudu. Rozumím, to je takové zvláštní, protože když člověk, který nemá přímo jakoby vzdělání, nějaké kontinuálnější nebo vyšší vzdělání, tak když se dostane k penězům, tak začne bez hlavy utrácet a šíleně ty peníze rozhazovat. Zatímco když někdo, a samozřejmě to není úplně paušalizované, ale když někdo třeba, který to vzdělání má, nějakou ekonomickou rozvahu, jo, nebo něco takového, tak začne spíš ty peníze si ukládat třeba na ty horší časy, což oni vlastně neumějí. To je taky docela zajímavá psychologie, když se někdo dostane k hromadě penězům, tak jak s tím umí zacházet. Někdo to rozhazuje, někdo naopak si to uloží třeba ve Švýcarsku, jo, jako z Mostecký velní a tohleto kluci, jak to dělali, jo, a někteří si prostě tak peníze začnou rozhazovat, jo, to taky se zajímavé. Ono to zase tak nebyly megalomanský peníze, oni to byly tak peníze na to, aby si užili tu Kubu, anebo aby si koupili nějaký to Audi, ale říkám, bylo to takový jako hodně od nich, oni neuměli. Bartéz, ačkoliv jestli byl Baron Prášil nebo nebyl Baron Prášil, dokázal udělat to, že dělal takový mejdany, on se dělal takový, jakoby, jak bych to řekl, promotion, že pozval třeba Agátu Hanichovou, která se mu tam točila, když měl svoji party, pozval lokální politiky. Já si myslím, že i pan Kubera byl na jeho nějakých večírcích, který pořádal v Teplicích pan Bartéz. On uměl to prodávat, jaký je businessman, on to uměl prodat. Světec Kubera tam taky byl, jo. Stoprocentně, protože on si tam zval ty svoje, jakoby ne svoje, ale ty důležitý lidi z Teplic, aby fungoval, aby to Autohypo mělo prostě jako dobrý renomé prostě v Teplicích. A chytrý, protřelý všemi masmi mazaný podnikatel ví, že když má politické zabezpečení za zády, někde mu kryje záda, třeba byl na jeho oslavě, večírku, party, tak samozřejmě bude mít blíž než člověk, kterého vůbec nezná. Takže takovýmto způsobem oni si pojišťují vlastně ty svoje známosti, asi, že se zvou na různé ty svoje večírky navzájem. Určitě, a měl to velký, měl vlastně, byly i nějaký, i na internetu unikly nějaký fotky z jeho večírku, tam já si pamatuju, že tam ještě herec Štolpa, nebo teď nevím, prostě zval tam i tady ty jakoby lidi, kteří jsou známí z toho mediálního světa, takže to ukazoval právě, že neumí jenom ty politiky, ale umí sehnat i tu pražskou hereckou galérku. Já, tu havlistickou galérku. Tady ještě nebyly havlisti, vlastně to bylo ještě od roku 2014, ale to nevadí. U toho soudu také vypovídal Libor Blažečka, který u Bartése pracoval, ten je ničím zajímavý, nebo to byl takový řadový svědek, který jenom svědčil proti Bartésovi. To jsou všechno lidi, který když vlastně, když jste je potkal, tak oni chodili, já nevím, v Nikech, měli Adidas, boty, Nike, tepláky, ale pak, když dělali nějaký takový biznis, tak se oblíkli, prostě měli svůj mundur, prostě měli kravatu, sako, ale prostě to byla jenom taková ta image toho prodejce. A vlastně největší biznis uměl dělat Bartéz, protože Bartéz vlastně zařizoval krz tu svoji mámu ty úvěry. Dělali to tak, že vlastně se otáčelo, třeba se otočilo jedno luxusní vozidlo, se otočilo třem lidem, udělal se úvěr na jedno auto pro tři bezdomovce, to znamená, že bylo třikrát prodaný. Prostě on to uměl a já si myslím, že nikdo jiný tam to neved, jo, tak to znamená, všichni tady ty svědci, kteří pak vystupovali, tak byli podlí, protože on je živil a on jim zajišťoval prostě to, co tam bylo, jo, v tom Autohypu. A proč oni toho Michala Bartése chtěli vlastně uvařit a nějakým způsobem ho zašít do basy? Protože jsme se třeba bavili s Radomírem Prusem z Ostravy, s podnikatelem, který říkal, že právě ti lokální, buď z finančního úřadu, anebo policisté a tak dále, tak chtějí nějaké procento z toho zisku od těch opravdu velkých podnikatelů. A nešlo tam něco podobného, že on se s nimi nechtěl dělit? Nevěřím tomu, bylo to určitě, ty kluci, nebo teď já nevím, jestli už jsou, bylo, já nevím, kolik jim bylo, jestli 25, nebo byli to mladí kluci, to znamená, že jo, ty kluci spíš padli pod tíhou toho, že nebudou trestně stíhaný. Ten strach určitě utopil v nich to, že je tam, než Bartéz živil. Ne, myslím, ty policisté, proč ho chtěli uvařit? Policisté, proč ho, no tak to je jednoduchý, když on jim vypnul stabilní zdroje, jak jsme se o tom bavili, to znamená nahrávky, které jste vyzmiňoval, to znamená 200 tisíc u Plavecký haly nebo 50 tisíc, ale hlavně oni dělali, když vám to řeknu na rovinu, ten biznis byl o tom, že když nikdo z těch tří
Já vím z těch dvou, já jsem se nesetkával osobně ve službě s hřebíčkem, ale když někdo chtěl nějaký peníze, tak prostě přivez auto z Holandska, z Německa a Bartes mu to vykoupil za nějakou vyšší cenu, jestli mi rozumíte. Oni koupili auto za 70 tisíc a Bartes si to vykoupil za 150. Takže oni měli tady to, takhle ho jako brali. A on řekl, už prostě dost, už na to nemám peníze, abych vám navyšoval tady ty ceny za to, že potřebujete vy si nahnat nějaký peníze, já vám to už nebudu vykupovat. Oni to v úvozovkách, aby nebylo vydírání o peníze, oni dodávali vozidla. Oni si zajeli do toho cizího státu, koupili nějaký vozidlo, sehnali nějaký vozidlo, ale Bartes jim to za navýšenou cenu vykoupil. Takže Bartes dělal v podstatě barter, to znamená barterové obchody, něco za něco, tam nešlo víceméně o peníze úplně. Tak. Zase opět, nebyl jsem u toho, jestli si opravdu říkali o 200 tisíc, o 50 tisíc, ale vím, že ten obchod dělali takhle, že prostě když potřebovali peníze, tak si zajeli pro auto nikam do nějaký ciziny a on jim to pak dal do bazaru za vyšší cenu, koupil si to. Expolicista inženýr Pavel Nováček je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní se podíváme do dalšího větvení naší kauzy. Hezký večer. Máme po písničce, jsme tu zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači a spolu se mnou naším dnešním večerním vysíláním nás provází inženýr Pavel Nováček, bývalý policista. Ten náš příběh se větví dál, a to na soudce Milana Ference. Jak jsme si řekli, tři policisté z teplické hospodářské kriminálky, včetně Adama Řebíčka, byli obviněni z praní úplatků, proti kterým slibovali zastavení vyšetřování nebo informace některým podnikatelům ze severu Čech. Ovšem pro nedostatek důkazů soudce Milan Ferenc 3. června 2010 policisty obvinění zprostil. Na to Ústecký krajský soud, to znamená vyšší soud, vlastně vyšší instance, 29. června 2011 verdikt zrušil, to znamená to zproštění obvinění, a ten případ tomu soudci Milanu Ferencovi vrátil. A světe div se, soudce Milan Ferenc podruhé rozhodl 21. srpna 2013 úplně stejně a i podruhé je zprostil obvinění. I navzdory tomu, že mu Ústecký kraj vrátil krajský soud. A zase to šlo na Ústecký krajský soud už podruhé. A 8. dubna 2015 případ soudci Milanu Ferencovi vrací podruhé krajský Ústecký soud. A teprve až na potřetí je soudce Milan Ferenc shledává vinnými. Dává jim trest, ovšem podmíněný, a také jim uděluje pokuty, které jsou ale tak zhruba desetinové v poměru k těm úplatkům, které měli brát. Tím se dostáváme k soudci Milanu Ferencovi. Máte nějaké informace, že by měl mít nějakou vazbu na partu kolem bratrů Řebíčkových? Protože dvakrát zproštění obvinění a odsouzení až po třetí je přece jenom velmi nestandardní rozhodovací praxe. No, pan soudce Ferenc, já o panu Ferencovi vím hodně, ale nemůžu o tom tak hodně říkat. Já se ještě vrátím k tomu stavu na té policii. To znamená, že předčasně odešel pan Řebíček a byl tam pan Majerník a pan Turišin. A pan Turišin zůstává na policii, ačkoliv se něco už začíná dít, tak pořád věří, že je nevinnej. Ale představte si, že pan Majerník také odchází těsně předtím, asi měsíc předtím, než je obviněn. Takže je to strašně zajímavé. Zase dostal informace od někoho z blízkosti inspekce, teda dříve inspekce policie České republiky, a odešel vlastně měsíc předtím, než začalo tady to všechno od té inspekce. Jediný Turišin zůstal na kriminální policii a věřil, že prostě to nějak projde. A je taky ještě tak zajímavé, to mi ještě tady to zůstalo v hlavě, to byla takový střípek mi zůstal v hlavě, že dva dny před ukončením služby Roman Majerník ztratil vlastně placku neboli oznak kriminální policie. To byl taky takový legrační. Protože pak jsem se dozvěděl, že to někde používal. Je takhle, takže jsi takový nechal, že měl navodit takový dojem, že to nemá, že to ztratil a pak to používal. Ztratil, já si to pamatuju, že jsme se tomu všichni na oddělení smáli, protože to bylo dva dny před ukončením služby, prostě ztratil jakoby služební průkaz s plackou, to znamená s oznakem kriminální policie. A když se vrátím k panu Ferencovi, samozřejmě peníze asi u Řebíčku nehrály roli, ale potřebovali prostředníka a tam prostě asi selhal ten prostředník, který ho osobně znám. Prostředník příbuzný pana Ference. Jo, on měl něco dodat panu Ferencovi, nějaký peníze, ale nevydržel to. Pan Ference mu taky pak nechal pomstit, že byl ten jeho ten příbuzný prostředník. Dokonce potom, když to zkrachovalo tady to uplácení toho soudce, tak dokonce tady ten prostředník příbuzný pana Ference byl zavřený za domácí násilí. Že pak se nějak něco vymyslel na něj a
jo, protože to selhalo tady, toto, asi to uplácení. Psalo se o tom, já jsem o tom, já jenom budu říkat to, co je v, na internetu. Co bylo medializované. Ale to, tady to vím, že prostě zkrachovalo to přes toho prostředníka, který měl dodat peníze panu Ferencovi. A další věc, vemte si, že tam je podezření z toho, že byl uplácený soudce, který pak najednou, on ty lidi poprvé zprostil je. Jak jste to říkal vy, Ústecký soud to vrátí, on to zase zprostí. A teď si představte, když se to vrátilo po druhý na okresní soud, vy jste to nezmínil. On ty lidi zavazbil, on ty policajty dal do vazby. Aha. Víte proč? Protože ten úplatek nevyšel a on se bál, aby nemluvili nikde. Všichni to věděli, všichni v Teplicích i v Ústí věděli, že ten soudce je zavazbuje účelově. Oni byli na vazbě, až když je po třetí měl na svých bedrech tady ten Ferenc. Nikomu to nevadilo. Tady to ten prohnilej soud v Teplicích. Nikdo to neřešil, ani jakoby předseda toho soudu. Vůbec nic se nedělo. Ty lidi dvakrát byli zproštění. A po třetí, když je dostane ten samý soudce, tak je zavazbí. Dostal třeba nějaké kární řízení, třeba ten soudce Ferenc z toho krajského soudu Ústí nad Labem, protože dvakrát vlastně zprostil. To si myslím, že asi za tady to nedávají kární řízení, to by museli mu něco dokázat. Já si myslím, že asi za tady to ne, že prostě oni mu řekli, že to má dělat podle tady toho a tady toho, dali mu asi svoje instrukce, ten instrukce, krajský soud. Krajský soud, že asi podle toho, čeho by to měl odsoudit, ale vemte si, že já jsem nikdy neslyšel o větší prostě pochybení soudce, který prostě dvakrát někoho zprostí a pak po třetí ty lidi dá do vazby, do teplické vazby. A koho by, jako on to dal, že by ovlivňovali, ale koho by v té době ovlivňovali? Už všechno bylo vyslechnuté, už ty stání u toho soudu proběhly, ale vemte si, že nikdo z kompetentních lidí nikdo nic neřešil. Všichni zavírali oči, dávali si ruce na uši a před pusu taky si dávali asi něco, aby nemohli, protože takovouhle podivnost, jak prošla soudci Ferencovi, to je úplně neslýchaný, to, co se stalo. O Milanu Ferencovi, co víte, samozřejmě interní informace, o tom se nemůžeme samozřejmě zmiňovat, můžeme pouze zmínit to, co bylo medializované a to, co medializované nebylo, tak o tom musíme být ticho. Nic víc už asi o tom nemůžeme zmínit. Nemůžeme si to dovolit z důvodu toho, že žijeme tady v té demokracii. To je sluha státu, který vykonává nějakou... Ten člověk ničil osudy lidí a přesto mohl dělat takovýhle věci, které dělal. Jo, ale tam v Teplicích není sám, samozřejmě, v Teplicích, tam Teplický soud, já si myslím, že Teplický soud je excelentní. Já si myslím, možná budeme probítat potom ještě dalšího soudce z Teplice v té vaší další kauze, to je taky velmi zajímavé. Nicméně další jméno, které mě v té kauze zarezonovalo a velmi silně zarezonovalo, je obhájce Adama Řebíčka, advokát Eduard Bruna. A to je naprostá pecka, protože tento absolvent plzeňských práv Eduard Bruna patří do stáje špičkových advokátů vedle jmén jako Vít Široký, který třeba hájil kmotra Tomáše Hrdličku anebo Romana Janouška, tu Vietnamku, kterou srazil autem, tak třeba tu zase hájil Josef Lžičař, ale také pražskou žalobkyni Dagmar Máchovou v kauze Beretta, tak hájil Vít Široký. Mimochodem to je ten Vít Široký, který koupil od hradního kancléře Vladimíra Mináře vilu v Praze za těch 5 milionů korun, zase vzpomínám na tu kauzu, ale jména třeba jako Josef Doucha, Richard Maleček nebo Tomáš Sokol, který obhajoval třeba Radomíra Kejšíře, když zdrhl na Seychely v roce 2005 a tak dále, tak do této stáje špičkových advokátů patří absolvent plzeňských práv Eduard Bruna. Eduard Bruna zastupoval Jiřího Čunka třeba v kauze z roku 2007, tak si možná vzpomínáme na tu kauzu. Hájil také Janu Naďovou Nečasovou v kauze zneužití vojenského zpravodajství, také hájil ruského podnikatele z Karlových Varů Lukmana Lukmanova v kauze Zdeňka Rubického. A teď vidíme, že Eduard Bruna zastupuje expolicistu Adama Řebíčka v této kauze braní úplatku. Ono opravdu, když si zařadíme jméno obhájce advokáta do stáje těch advokátů spadajících do určité skupiny, tak nám z toho vystoupí krásně ta vazba a souvislost na ty konkrétní zájmové kruhy. Takže jméno Eduarda Bruny je v této souvislosti celkem asi také zajímavé, že? No tak je to určitě v návaznosti na jak jste to říkali, na Aleše Řebíčka. A nevíte, třeba to byl taky rytíř řádu svaté Konstantiny a Heleny, který v Teplicích je slavný. Ale to zase nevím, jako jo, ale určitě, kde by to vzal normální obyčejný policista, kde by vzal na takovýhleho advokáta, obhájce? Oni hájí tyhle ty prominentní politiky, on nebyl prominentní politik, on byl prominentní policista, ale přece jenom tam funguje něco jako, kdo patří do sorty.
do sorty těch lidí, velmi vlivných lidí. Navaznosti ještě na Aleše Řebíčka, jak jsem zmínil, vlastně ten řád, který provozoval doktor Freiman v Teplicích, nebo ještě provozuje, tak si vemte, když se tam i setkával pan Řebíček s panem doktorem Ošklivákem Bartákem, tak asi pak se nepodívme, že mají takovýhleho drahýho advokáta, který obhajuje pouze elitu národa, v uvozovkách elitu národa. Jo, nevím, kdo se tam mohl ještě setkávat, ale určitě se tam setkávalo plno lidí, kteří byli důležitý určitě něčím víc než jenom penězma. K tomu řádu svatého Konstantina a Heleny se potom dostaneme detailně v další sekci, na to se těšte, milí posluchači, bylo velmi zajímavé. Nicméně z té teplické hospodářské kriminálky byl také obviněný Petr Spálenka. Dostáváme se k dalšímu jménu, který měl také 13. října 2006 přijmout úplatek 30 000 korun od Tomáše M. s tím, že mu pomůže zahladit jeho kauzu. Víte o tom něco víc, o té jeho kauze? Já jenom zase budu, je to můj osobní názor, doufám, že za ně nebudu nikde stíhán, ale... Za názor už se tady taky u nás stíhá, ale snad ne, no. Riskuju hodně, ale vemte si, bylo to nepropracovaný od inspekce, byla to prostě věc, která potřebovala, inspekce potřebovala udělat toho policistu, protože bylo na ně nějaká stížnost, řešilo se to a vemte si jednu věc, nekvalitní práce inspekce přivedla to do té formy, že člověk, který přišel k panu Spálenkovi na výslech, mu nechává ve spisu 30 000 korun. Pan Spálenka ani nevěděl, kde to je. A inspekce, která přišla ihned po výslechu, ihned šla do spisu najisto pro ty peníze. Otevřela spis, našla peníze. Já vím, že pan Spálenka pak zůstal, dali ho na pouta, připoutali ho k vězení. K vězení, omlouvám se, k topení. To už dá taky, ale tam ve vězení se netopí. To se nevím, omlouvám všem posluchačům, teď jsem trošku ujel, ale dali ho k topení a začali až potom, když našli těch 30 tisíc, dali ho k topení a pak začali dělat jakoby ohledání prohlídku toho, tý kanceláře, jestli tam něco není. Takže tady ten amatérismus v případě pana Spálenky, já věřím, že to bylo na něj jakoby nachystaný. Odnes to, já znám jeho ženu, to byla chudák úplně. Nevěřím, že to byl nějaký velký lotr, nevěřím. Každý na kriminální policii je na šikmý ploše. Lehce sklouznete do nějakého průšvihu. Ale prostě tady to, co udělala inspekce na pana Spálenku, to bylo taková, jakoby, jak bych to řekl, no, amatérština. Prostě prasárna, když to vyjadří velmi lidově. V podstatě to na něj upekli, ušili to na něj. Připravili všechno perfektně, aby to zapadalo. Petra Spálenku na tom základě vyhodili od policie, ale po nějaké době se navzdory této kauze Petr Spálenka stal vedoucím interního auditu ve správě státních hmotných rezerv, kde měl na starosti boj proti korupci. Mimochodem jeho tehdejším nadřízeným Petra Spálenky byl Ladislav Zabo, ředitel státních hmotných rezerv tehdy. Mimochodem Ladislav Zabo byl členem výběrové komise na Gripeny, o úplatcích samozřejmě nic nevěděl. Potom Ladislav Zabo pracoval na ministerstvu financí a Miroslav Kalousek ho označil za spolehlivého úředníka, než tam tady přišel Pavel Švagr. Ale to je jenom opravdu takový drobný odskok. Myslíte, že potřebovali Petra Spálenku k zakrytí nějakých kauz a tím si ho jakoby pojistili a měli na něj munici v podobě jeho kauzy z úplatky, když Spáleníku nebudeš poslouchat, vytáhneme to na tebe, obviníme nebo obnovíme tu kauzu z 9. října 2008, respektive z dubna 2009, kdy ho soud zprostil toho obvinění nakonec. Takže když nebudeš poslouchat, půjdeš za katr, tak buď hodnej a moc neskoumej a nevyšetřuj třeba, já nevím, naftu Kreiling z Německa, Victoria Gruppe a tak dále. To je jenom samozřejmě taková má čistá spekulace, ale nechtěli oni si ho právě takovýmto způsobem pojistit, aby na něj měli munici, budeš poslouchat, budeš dát to, co my ti říkáme, a pokud ne, tak ti tu kauzu znovu obnovíme. No tak všechno je možný tady v tom, protože přece jenom kde pak poté, kde skončil, v jaké funkci skončil, tam by měla být ta bezúhonnost, 100% bezúhonnost, takže určitě 100% něco zatím bylo jiného než trestná činnost pana Spálenky. Jo, bylo, jo, ale opět, nejsem pan Spálenka, nemůžu mluvit, ale jenom říkám to, co vím já, že prostě určitě to bylo nachystané od inspekce, určitě to bylo připravené a myslím, že i nedávno se přiznal ten ředitel GIPSu, že prostě v 70 nebo 60 případech inspekce udělala účelové stíhání, vytvořila konstrukce, aby policisti byli odstíhaní. Prostě ty lidi, kteří pracují na nynějším GIPSu a na bývalé inspekci policie České republiky, to jsou lidi, kteří přijdou z té policie a mají v sobě něco. To znamená, jasně. Vemte si, že tam je nějaká zášť, je tam nějaký
chci mít kariéru a dělám... Chci kontrolovat a buzerovat a tak. Ano, ano, to nechci takhle zase říkat, ale jsou to lidi, kteří jsou ovlivnitelní. A jakoby dostat se na inspekci nebo na GIBS bylo v té době, nebo teď nevím, teď nemůžu mluvit o této době s novým ředitelem, ale v té minulé době já si jenom trošku odbočím k mé věci. Můj vyšetřovatel dělal na obvodním oddělení někde v nějakým zaparákově, ale potřeboval si udělat na rentu vyšší hodnost, tak se nabídnul inspekci, inspekce po něm chmátla a vlastně 2 roky si odpracoval na inspekci a dostal o 10 000 víc na rentě, každý měsíc dostává. Jo, takže takhle fungovala inspekce, nechci říkat funguje, ale takhle fungovala inspekce pro policisty. To znamená, oni neřešili případ jako nějak po stránce profesní, ale potřebovali mít hotovo. Pokud se vrátím ještě k tomu Petru Spálenkovi, tak pokud by si takto chtěli Petra Spálenku pojistit, tak mu samozřejmě hrozilo, že pokud on vyšetří, že se žádná korupce na státních hmotných rezervách nestala, neodehrála a následně se nějaká ta korupce přece jenom provalí, tak se to neponese odpovědnost ani Ladislav Szabo, ani potom Pavel Švagr, vedoucí státních hmotných rezerv nebo šéf, ale chudák Petr Spáleník, na kterého to samozřejmě všechno hodí. Jo, to znamená, že když chce někdo jezdit na Tigrovi a myslí si, že ho drží a ocas, a tak to tu dopadá. No vemte si, když máte na takovéhle pozici člověka, který už byl spojený jednou s korupcí, tak pak je jednoduchý ho. No, recidiva bývá běžná. Pojďme se posunout trošku dále v našem příběhu. Roman Majerník potom založil firmu Roma Trade. U slova Roma jsou za každým písmenem tečky. Nevím, jestli tím myslel město Řím, krásné město Říma nebo Cikány, Roma, kterých je v Teplicích taky asi spoustu. Tato firma se věnovala opravám a revizím strojů, ale v předmětu podnikání měla uvedenu i ostrahu majetku a osob v době, kdy Majerník pracoval u policie. Nakoupil pozemky kolem Teplic, hromadu pozemků kolem Teplic, skoro za 1 000 000 korun. Potom Radek Turišin se stal sportovním ředitelem futsalové Baltic Flory Teplice, takže hoši se o sebe asi umí postarat, že? Asi ano. Já si myslím, něco, kam pokračovali potom dál? Třeba? No určitě vím, že Roman Majerník s těma bazénkama, víte, byla kauza i starosty města Krupka, který byl jednou zvolený podivně tím, že se najednou před volbama do zastupitelstva objevilo hodně nových občanů v tom městě. Aha. Tak, ale samozřejmě mu to prošlo, protože on je důležitý. A Roman Majerník s ním navázal velký kontakt. To znamená, že Roman Majerník pak odkoupil velmi lukrativní pozemky kolem města Krupky, vlastně mezi Teplicemi a Krupkou. To pokračovalo i... Roman Majerník si uměl udělat, když vám ještě takhle odkloním, Roman Majerník byl člověk, který si uměl udělat známosti podle potřeby. To znamená například v Ústeckém kraji se stala vlastně 4násobná vražda, kdy byl zastřelen i podnikatel pan Diviš. A to byl člověk, který pak zastřelili Chomutově, takový nějaký psychopat, nějaký, jestli si pamatujete, nevím, to byla taková kauza, on zastřelil čerpadláře v Ústí nad Labem. Já jsem na housku z ČSSD, ale na Diviše si nepamatuju. Byl to vrah, to si najdou, můžou si to najít posluchači, jasně. Byl to vrah, který udělal 14. vraždu a vlastně až v Chomutově ho, když postřelil policistu, tak i zastřelil policistu ten člověk, já se omlouvám. Když se to vyšetřovalo, to si pořád pamatuju na vlastní oči a uši, tak vlastně Roman Majerník se dostal k bratrovi pana Diviše, se kterým se velice, velice zkramarádil právě tím, že mu jakoby pomáhal najít, protože oni nemohli najít tělo, který oni našli pouze vozidlo, kterým ten jeho bratr toho Diviše, ten podnikatel, jel. A Roman Majerník se dokázal tak vtírnout tomu Divišovi, že pak byli velký kamarádi, právě že mu jakoby já zjistím tady toho seženu vrtulník a takový mu vyprávěl takový nesmysly a uměl si prostě udělat takovouhle známost přesto, že byl ten policista. Přes tu svoji funkci policisty si uměl dělat známosti. A prostě umí v tom chodit. Na rozdíl zase od Radek Turišin, to je takový pohodář, takový, on je spíš, to je člověk, který nechce riskovat, ale zase uměl fungovat v rámci policie, protože ten zase věděl, s kým se stýkat jinak v policii. Znamená mimo policie. I uvnitř policie uměl se stýkat.
Oni jsou ti lidé velmi šikovní, protože v okamžiku, kdy třeba vykonávám nějakou státní funkci nebo nějakou veřejně placenou funkci, ať se jedná o policie, ať se jedná o soudce, státního zástupce a tak dále, tak začnu se ochomítat a motat kolem lidí, které zrovna potřebuju, a tu jim nabídnu tam, tu je třeba nějak náhodně potkám a tak dále. A prostě nebo jim něco nabídnu, nějaký ne, úplatek, samozřejmě, že ne, ale on se teda velmi šikovně, třeba nějaký kšeft a nebo něco proplatit a tak dále. Oni to velmi dobře umí v tom chodit šikovně, jak si se stýkat s těmi správnými lidmi. No. Prostě nějaký lidé mají proto talent. Určitě stoprocentně, je to, já, když se člověk baví s někým jako ve službě, když jsem byl ve službě, a ten člověk najednou, kolega, začne pouštět vodu. Prostě, jo, aby prostě šla slyšet voda. A teď a stlumí svůj hlas a začne vám něco vyprávět. Tak člověk pak přemýšlí o tom, jestli vůbec jako, jestli je na policii, nebo jestli je v nějakém filmu. A to se tam stávalo, že někdo takto začal pouštět vodu a stišovat hlas? Ano, to se tam stávalo. Já si myslím určitě, že to bude pobírat ty ruchy, jako, ale tak samozřejmě dneska už jsou asi modernější, ale dřív to asi bylo takový, že když se chcete s někým bavit, tak otevřete okýnka v autě, když máte odposlech v autě, tak prostě ten šum to prostě veme. No. Ale hlavně u toho soudu, pak, když se to bude pak používat jako důkaz, tady ty odposlechy, tak vlastně budete říkat, já to neslyším, já tomu nerozumím, je tam šum, je tam ruch. Takže to není rozumím. Zřetelný. Ale to auto je úplně nejlepší, protože v tom autě tam je tak malý prostor, že v podstatě se to ani nedá, pokud není samozřejmě zapnutý motor a tak dále, ale v tom autě je to úplně nejlepší, když to v tom nějaké větší místnosti a tak dále, tak tam se to přímo jakoby nedá, pokud je tam třeba nějaké echo a tak. Jasně, ale říkám, když máte koupelnu nějakou na policii, tak přece jenom ty dlaždičky a voda, ono to udělá fakt tu rezonanci toho šumu, že prostě doopravdy můžete pak mluvit potichu, o čem chcete. A nebo potom se setkat někde třeba v jeepech, v mostě třeba. Třeba v Mercedesu a... Někde u garáží třeba, jo, upuštěnej. U kulatej garáží. Někde. Nicméně, kam se poděl potom Adam Řebíček, abychom se vrátili vlastně k tomu leitmotivu našemu. Adam Řebíček, uklidil ho bratr Aleš do té pražské Slavie. Máte nějaké informace potom, kam, co se s ním stalo? Já hlavně toho člověka vůbec neřeším. Já jsem akorát viděl, že tam byl, jak jste to říkal, že tam byl finanční ředitelem u tady toho spolku fotbalistů. Nevím. Já si myslím, že tady to asi padlo tím, jak skončila moc pana Řebíčka, jak skončila moc Topolánkových elit. Jasně. A já si myslím, že asi ve Slavii asi už těžko. Mirek Topolánek asi měl na to vzdělání v úvozovkách, tak odešel do asociace českých tepláren, potom mám takový pocit, jo, takže oni, ty borci se tak točí ty funkce, jo, ty klíčové funkce, ale bývalý policista Adam Řebíček se stal finančním ředitelem tedy a předsedou představenstva pražské fotbalové Slavie, kterou vlastnil jeho bratr Aleš. Co všechno vlastně Řebíčkové vlastní na severu Čech, protože třeba i ten honosný dům, ta rezidence jejich v Teplické Nové Vsi, prošpikovaná kamerovým systémem, hovoří za vše, asi oni se cítí být ohroženi, asi vědí čím třeba, pokud tam stále bydlí, já nevím. Já taky nevím, já aktuální stav vůbec neřeším, protože říkám, mě tady ty lidi už teď nezajímají, ale určitě, jak jsem vám říkal na začátku našeho rozhovoru, byli to lidi, kteří byli důležití pro ty Teplice, nebo Aleš Řebíček, byl to člověk, který se dostal z lokální politiky takhle vysoko, jako byl on, jako ministr dopravy. Určitě asi majetky nejsou napsaný na pana Řebíčka. To asi nedohledáme. To jste udeřil Řebíček na hlavičku přímo. Asi. Bývalý policista inženýr Pavel Nováček je hostem stále na svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer, příjemný poslech. Vítek vás zdraví od mikrofonu. Posloucháte stále svobodný vysílač. Naším vysíláním dnes nás provází bývalý policista inženýr Pavel Nováček. Řebíčkové hráli vážně vysokou hru, protože bývalý policista bratr Adam působil od roku 2007, to bychom také měli zmínit, v dozorčí radě ČEZu. A o rok později se na jachtě v Toskánsku jeho bratr Aleš setkává s prominentními osobami, včetně tehdejšího šéfa ČEZu Martinem Romanem. A potom Adam přechází do státní správy železniční dopravní cesty. Takže vazby Řebíčků na vrcholové politické představitele té doby plus bratr tehdy aktivním policistou na hospodářské kriminálce v Teplicích. Tomu se říká opravdu ošéfovat si to na všech frontách, že? No, ano, jistota podnikání, jistota všeho. Takže jak jsem vám říkal, ty vlastně systémy policie, které jsou, to znamená teď myslím, počítačové systémy, elektronické systémy, dokážou najít hodně věcí. A když tam máte člověka a ještě k tomu bratra, tak určitě umí přinést nějaký profit z té své práce.
Ty vazby jsou tady v celku jasné. Adam Řebíček se stává v roce 2007 členem dozorčí rady ČEZu, rok 2008, o rok později se jeho bratr Aleš Řebíček setkává s tehdejším šéfem ČEZu Martinem Romanem. To je v celku jasné, to jsme teď zmínili, ale je tu ještě další zajímavá vazba a to už jsem zmínil na začátku vlastně, kdy se Tomáš Pitr, tehdy majitel Setuzy v letech 2004-2005, přimlouval u manažerů Setuzy, své v Setuzy tedy, kterou vlastnil tehdy, aby Aleši Řebíčkovi vyplatili dlužné částky, myslím, že tam šlo o nějakých 50 milionů tehdy. A uplyne pár let, 3 roky zhruba, 2008, a na té své jachtě se Aleš Řebíček setkává s tehdejším ředitelem Setuzy a Spolchemie Martinem Procházkou. Tak tady opravdu spatřujeme matné obrysy toho, na čem se asi mohli domlouvat na té Řebíčkově jachtě, když si spojujeme vlastně ty osy a úsečky těch vazeb. To je opravdu zajímavé, jak ta Setuza tam jo, pořád jakoby vystupuje, stále se tam jaksi motá. V poslední kapitole ale našeho rozhovoru bych se chtěl věnovat ještě jedné věci, která to naše povídání zastřešuje, a to doslova. A to je to, že Aleš Řebíček je totiž členem řádu svatého Konstantina a Heleny. Je to lože křesťanského typu, něco jako rouskurciáni, prostě rytířský řád, a vede ho takzvaný velmistr. Mimochodem lídr krajské kandidátky Rozumných v severních Čechách, Evžen Freiman. Víme něco o Evženu Freimanovi? Víte o něm co blíž? Ano, ano, pana Evžena Freimana znám jako pravoslavného kněze ještě, kterýho jsem vlastně vyšetřoval jsem věc nějaký ztráty něčeho v kostele, takže jsme se seznámili, ale pan Freiman po svých nějakých bojůvkách uvnitř pravoslavné církve asi už církví skončil podle mě, protože nyní dělá, myslím, psychologa ve věznici v Bělušicích tady na Mostecku. Tam jste měli nějakou spouru ještě, že vám do toho vstupuju před pár dny. Spouru, před pár týdny. Ano, protože chtěli vězni kvůli covidu opustit. No, tam je jenom jeden s covidem, jeden vězeň s covidem z nějakých 400 nebo kolik tam je, oni udělali spouru. No dobře, ale všechny je oprská tam. Jo. A bude 400 dalších případů pro naše statisty. Takže pan Freiman dělá nyní tady v Bělušicích a já si pořád ještě pamatuju, když jsem byl ve službě, tak vlastně oni se scházeli v luxusním hotelu v Teplicích, byl to hotel Prince de Ligne, a je přímo jakoby v centru Teplic na Zámeckém náměstí. Jo. A pamatuju si právě, že tam měla hlídka pořádkový policie zasahovat kvůli tomu, že vlastně pan doktor Barták, ten pan ošklivý, který neměl rád moc ženy, nebo je měl až do kosti je měl rád, tak vlastně se tam zhulákal, o to ani nejde, že tam zhulákal, pak napadl recepčník, po který hodil sluchátko, nebo teď nevím, jestli celý telefon, ale prostě z recepce nad pod ní něco hodil, a vlastně tam přijela tam pořádková jednotka, ale proč o tom říkám, nebudu jmenovat, ale pan Barták se pak vlastně opřel do hochů tím, že zná zástupce vedoucího ředitele kraje, policie, a že je zničí ty lidi. Takže on i při té příležitosti vlastně věděl jméno toho člověka. Samozřejmě pak policisti říkali, on to komolil a tady to, aby prostě neschodili to jméno. Ale v té době prostě znal zástupce vedoucího ředitele krajského ředitelství v Ústí nad Labem a zaštěťoval se tím právě, ať ho nechají bejt, že prostě on ho zná. Takže i takovýhle slizký člověk vlastně mohl konat, co chtěl, protože zase opět měl nějakou známost někde vysoko a na tady tý úrovni, jako je policie. A tomu možná zasadil cejch, tomu zástupci krajského ředitele policie, protože když se jim oháněl a potom by byl vlastně odsouzený Jaroslav Barták na 14 let za znásilňování jeho asistentek, tak to asi nebylo moc lichotivé pro toho zástupce nebylo policie. Nebylo to lichotivé, ale zase to dospělo k tomu, že vlastně ani ta recepční nebo ta holka, co tam byla, která byla napadená Bartákem, tak ona vlastně nepodala trestní oznámení, takže se to bralo pouze jako nějaký přestupek, takže to vyčpělo to úplně nikam pryč, zůstalo to na nejvíc tak ve složce nějakého, ani ne ve složce, ani to nebude nikde písemně, bude to pouze v nějakým informačním systému někde zapsáno jedním řádkem. Ano, chápu. A ona vlastně se nepřipojila k těm dalším asistentkám, které na ně potom podali tu hromadnou žalobu? Ne. Ona to nechtěla řešit, protože se zase cenila nějakýho, tak věděla, s kým se tam setkal, s kým tam byl na té sešlosti. Že jí bude dělat peklo, když ona práská. Asi prostřednictvím svých známých. On byl člověk, který ukazoval, že má ty svoje známí na vysokých místech, on to ukazoval nejenom v Teplicích, ale asi všude.
To jsou takový lidé, no, kteří se v podstatě asi nemají nějaké to své ego, narcismus zmáknutý a tak se pořád musí ohánět těmi staršími kamarády u těch báboviček na tom pískovišti, že podívej, jakého mám kamaráda a ten ti tu tvojí bábovičku může zničit a tak dál. Jo, a prostě pořád se ohánějí nějakými vyššími kamarády na vysokých místech a tak dál, tím se zaštiťují v podstatě jakoby osobnostně. To je taky docela zajímavý psychologický rys u nějakých lidí. No je to zajímavý, ale zajímavější je pak, když pak tady toho člověka přijmete do nějaký takovýhle církve, kde se označujete za rytíře, tak ještě právě ty rytířský sklony ho vedou k tomu boji s těmi ženami. Takže jasně. Takže pan Freiman, protože ho přijmul do svého řádu, tak mu ještě vlastně jakoby dal mu příležitost bojovat, jo, jako rytíř. Ano, ano. Ano, o tom Jaroslav Barták ve finále vyloučený, abychom byli korektní z toho rytířského řádu svatého Konstantina a Heleny, tak abychom byli korektní. Ale abych se vrátil k tomuto řádu, k té lóži rytířského řádu svatého Konstantina a Heleny. Členem tohoto rytířského řádu je předseda rozumných, třeba Petr Hanek, ale v tom řádu jedou členové ČSSD a ODS na severu Česka. Do toho řádu vstoupili třeba poslanec Jaroslav Foldyna, dříve ČSSD, teď je SPD, ex-poslanec Josef Hojdar, dříve KSČM, pak ČSSD, ex-ministr Aleš Řebíček z ODS, náš, kterého probíráme, biznismen Štěpán Popovič, pozor, ne Radek Popovič, ředitel Teplických lázní, ale Štěpán Popovič, který mimochodem Petru Kellnerovi na začátku 90. ještě jako ředitel Teplické Sklo Union půjčil 40 milionů a z PPF Petra Kellnera je Štěpán Popovič propojený až dodnes. Pak tu najdeme třeba v tom rytířském řádu třeba onoho zvrhlého lékaře Jaroslava Bartáka, který dostal 14 let za zneužívání a znásilňování jeho asistentek. Ten byl vyloučený, abychom byli korektní tedy. Je tu třeba amnestovaný Sergej Oniskiv, to je zajímavá postavička, který byl zase členem 14členého gengu, který týral ženy a nutil je k prostituci v Dubí u Teplic. Jela v tom mafie překupníků s bílým masem z Ruska a Jugoslávie bývalé. Ale samozřejmě Klausová amnestie potom v roce 2013 osvobodila, ten proces zastavila. A nebo třeba v té lóži rytířského řádu je také bývalý komunistický špion STB Igor Střelec. O něm jsme se bavili na začátku. Ten řád svatého Konstantina a Heleny je registrovaným u Evropské unie, jenom pro vás, milí posluchači, když do vyhledávače zadáme Equester, Q-U-E, Equester, máte to i v popisu pořadu, tak nám ten řád vyjede. Já ten odkaz hodím do popisu pořadu na YouTube, abyste si to mohli, milí posluchači, také vyhledat. Takže přes ty všechny barvy, fangle, strany, všichni spolu pečou v podstatě biznis, podnikatelé, lobbysté, soudci, bývalí STBáci, poslanci, politici, je úplně jedno z jaké strany. Všechno v jednom řádu, je to vlastně jedna velká organizovaná síť v podstatě. A tohle to spojuje, tady to jsou jenom jakoby matné obrysy, jakým způsobem vlastně v tom zákulisí tam vůbec u nějaké strany nejde. Tam jde o moc, vliv, peníze a nějaké fanglé, barvy a strany, tam vůbec o to nejde. No je to vlastně popsaný tím slovem klientelismus, kdy neznáte vůbec ty vazby, jo? Jako nejsou tam logický ty vazby. Oni se tam sejdou u toho svého rytířského stolu a nejsou tam vůbec vazby, které mají logičnost. Takže taky, jak to říkáte přesně, my nemůžeme říkat, to pokakala ODS tady v kraji. Ano. Protože ODS je propojené s ČSSD, ČSSD je propojeno s SPD, SPD je propojeno se zelenýma. Takže KSČ. Jo, já nechci mluvit o KSČ, protože... Byl tam Josef Hojdar třeba, ten byl v KSČM dřív. Jo. A je to vlastně zajímavý z důvodu toho, že vlastně, vemte si to Polánek, jakoby komunistobijec, Topolánkova vláda má zastoupení vlastně tady v tom řádu, vlastně má tam toho jezdce svýho, to znamená pana Řebíčka. Přesně tak. Mimochodem o Mirku Topolánkovi jsem slyšel, že ještě před listopadem 89 v rámci OKD, tak tam dělal zástupce kádrového ředitele Zdeňka Sýkory. Byl tam jeden z těch lidí, který vlastně dělal kádrové posudky a byl tam jeho zástupce toho kádrového ředitele. Jo. Takže co ti lidé vlastně dělali před tím listopadem, je taky docela zajímavá informace, po které bychom se měli minimálně pídit. Jenomže vemte si, máme rok 2020 a kdybychom pořád hledali něco, kdo jak byl, to už je takový pekelný mezi náma i Vítku. Pekelný jo, ale když třeba se budeme příště bavit tomu soudci Čapkovi, to jsou docela jako zásadní. Ano, ale všechno to dovolil tady ten stát, dovolil to, protože nedošlo k žádnému převratu. Lidi zůstali na svých místech, já nevím, já už jsem to zmiňoval v minulém rozhovoru, když jsme se spolu bavili. Vím, že v Teplicích nezůstali jenom na soudcovských místech lidi spojení velice nebo přímo straníci, ale zůstali u policie,
zůstali na státním zastupitelství. Tam zůstali komunisti, kovaný komunisti tam zůstali. Prostě žádný lustrace, které měly být prováděny, prostě se neprováděly. Bylo to jenom zase populismus, který byl v televizi, nebo mluvil o tom někdo v nějakém federálním shromáždění, ale nic takového nebylo. To zůstalo, jestli to bylo fluktuace byla v Praze, třeba tam to asi přišli Habis. No, tam se to točilo trošku, no. Jo, ale tady to zůstalo prostě, tady to zůstalo a přešlo to do roku 2000 úplně v pohodě. Proto říkám, že ty informace jsou docela zásadní, jo, i před tím listopadem se kdo dělal. Jasně, zásadní jsou určitě, ale vemte si, na každém rohu máte komunistu, na každém rohu tady. Na důležitých. Mě spíš vadí, mě nevadí ani to, že byli komunisti, mě spíš vadí, že se přepravili na modro a dělají, jaký jsou šílení pravičáci, otočili se na západ. A třeba si vemte třeba rozdíl mezi Lubomírem Metnarem a Zdeňkem Ondráčkem. Lubomír Metnar byl ve stejném pohotovostním pluku, jako ta mlátička takzvaná, jako někdo vytýkají tomu Zdeňku Ondráčkovi. A Lubomír Metnar byl v tom stejném pohotovostním pluku a na něm se to nevytahuje, u něj se to zamlčuje. A Zdeněk Ondráček v tom stejném pohotovostním pluku, tomu se to pořád tříská o hlavu, že bylo mlátička. Ale proč? No protože Lubomír Metnar kupuje americké vrtulníky, tak je na té správní straně, takže fajn, zapomenuto, odpuštěno. Ale Zdeněk Ondráček nekupuje americké vrtulníky, no tak bude komunistická mlátička v pohotovostním pluku. Jo? To mě spíš štve, že vlastně ti lidé se přebarvují na modro a dělají ze sebe něco, ano. Co vlastně nejsou. A oni vlastně za každého režimu si budovali tu svou kariéru, ten oportunismus. Ano, já to taky... Co spíš na to spíš poukazuju? Ano, já to taky takhle beru, ale vemte si doopravdy, tady ty taky lidi, co zůstali jako soudci a policisté a státní zástupci, ty taky asi pak neukazovali, že byli komunisti, ale uměli to dobře zničit, ten svůj archiv nebo tu svoji Jasne. Návaznost, jo, a jak jste říkal vy, Zdeněk Ondráček prostě, to je bojovník, no, ale vemte, víte co, sám asi víte, jak dopadl Zdeněk Ondráček, takže asi ty lidi se báli nějakýho, že bude jednou nějaký Novotný a že bude věšet. Tak radši vymysleli, že přejdou k Americe nebo k ODS nebo nějaký jiný takovýhle verbeži. Mimochodem, v rámci toho řádu, rytířského řádu svatého Konstantina a Heleny, tak je zajímavé, že pravoslavná církev, ke kterému se řadí právě tato česká lóže rytířského řádu, tak ta sama pravoslavná církev žádné rytířské řády nemá. Ale to zřejmě v tomto případě asi moc nevadí. Ale je to v každém případě společenství dost pozoruhodných lidí, když si to namapujeme a fakt vybraná smetánka. Jo. Biznismen spojený s PPF Petra Kellnera, souzený překupník s bílým masem napojený na bývalou Jugošku a SSSR, bývalou zvrhlý lékař, který znásilňoval svoje asistentky, bývalý agent STB. To jsou opravdu spojení, nebo třeba rytířem je Jindřich Pojkar, bývalý soudce okresního soudu v Teplicích, který byl trestním soudcem v případu Oniskiva. A kvůli té jeho chybě při trestním řízení byl Oniskiv a další členové údajného kuplířského genku s bílým masem propuštění na svobodu. To čerpám z Informace 4 a deníku i dnes. Tak to jsou jenom takové opravdu drobné souvislosti, nebo je členem té lože třeba hotelier Denis Beloglazov, který byl hledaným Interpolem jednoho času pro kriminální činnost v Bělorusku, jo. A nebo to je členem třeba bývalý ministr Miloš Kužvart, jo. Tak to je jenom opravdu nakonec, jaký lidé vlastně se setkají u jednoho primitivního řádu, jo. A potom jakými členy musí být v nějakých organizacích, které opravdu nejsou nikde mapované, nikde veřejně dokumentovatelné. Víte co, náš stát je velice malý, takže nemůžeme věřit nikdy, že bude někdo pořád levičák, někdo pořád pravičák, někdo bude dobrák, někdo vrah. Tady to je prostě tak nakumulovaný, jak nás je málo. A vy jste třeba sledoval tu kauzu jenom na konci, jenom když se vrátíme opravdu takové reminiscence k tomu vašemu působení u policie, vy jste třeba sledoval tu kauzu Oniskiva v rámci těch překupníků s bílým masem. Jestli se do toho chcete samozřejmě pouštět. Já se do toho nechci nějak pouštět, protože já jsem zažil zase takový jeden opak, a k tomu mám jenom proletíme chviličku. Vlastně na Dubí, tady nahoře na Teplicema Dubí, vlastně ta finální silnice E55 vedená jakby do Drážďan, kdy vlastně skončilo to, ta prostituce tam skončila díky nový dálnici, která vede ty do Drážďan. Tak vlastně my jsme tam vyšetřovali, nebo já jsem tam vyšetřoval jednoho Jugoše, nebudu se jmenovat, Jugoše, který dokonce pás dceru ředitele Lounská, teď nechci, aby mě někdo se nezavřel, ale myslím, že to byla lounská policie a ta dcera tam byla dobrovolně u tady toho člověka. A já jsem to zjišťoval, blablabla, řešil jsem to s ním, a teď, protože tam byly nějaký machinace, my jsme to řešili v rámci jiný věci. A pak jsem dostal dokonce, a proč o tom mluvím, že veliký komunistický státní zástupce teplický
Pak tady toho člověka sejmul, jen tak ho nechal dát do vazby, jen tak na něj něco vymyslel, když byl ve vazbě, a ten člověk doopravdy byl pak ve vězení. Jo, takže zase, ačkoliv to byl bordelář, měl svoje bordely, tak už byl funkční, už byl jako normální, nakradeno měl samozřejmě z prostituce, ale prostě, že mu to pak jako státní zástupce uměl vpálit, i když už nedělal tu prostituci, neprovozoval to, ale státní zástupce, a zažil jsem to doopravdy, byl jsem v té době na té službě, normálně ho sejmuli, normálně ho vykonstruovali, chtěli ho sejmout, protože se dozvěděli ad post, že tam měl i tu dceru tady toho nějakého vlivného policisty, a tak mu to normálně dali sežrat tak, že na něj udělali konstrukci, dostali ho prostě na vazbu a poté do vězení, pak byl na Ruzini a teď už já nevím, jestli žije, ale vrátil se zpátky do Chorvatska. Ale viděl jsem to na vlastní oči, tady ten příběh, takový malinký příběh, jenom, že prostě ano, byl to hajzl, pás tam ty holky nahoře na Dubí, ale už to bylo v minulosti, teď byl funkční, měl nějaký svůj, já nevím, co tam měl v baráku, tam měl nějakou hernu nebo co, ale zjistilo se ad post, že prostě měl tady tu dceru a normálně na něj okonstruovali to, že prostě vymysleli si něco na něj prostě a normálně ho dokázali dostat do Ruzině. Takhle fungovalo, nebo funguje i státní zastupitelství v Teplicích. A to je docela zajímavé, proč oni to dělali vlastně. Oni si možná přes tu jeho dceru chtěli došlápnout na toho šéfa té okresní policie, nebo proč vlastně jim to vadilo, nevím, že tu dceru měl. Nevím. Já jenom vím, že prostě došlo k tomu, že prostě to zjistili později prostě, když už tam nebyly bordely, tak zjistili, že ta dcera tam chodila k němu, tady k tomu si vydělávat peníze, tady k tomu Chorvatovi a... Jasně. Prostě se mu chtěl jenom pomstit, prostě tam šlo o tu pomstu, prostě ten člověk, který tu dceru, ten otec od té dcery prostě si vyřídil to, že prostě státní zástupce pak z Teplic ho dokázal dostat až do té Ruzině. Jo, i takhle prostě se to dá dělat prostě jako pomsta, zneužívat tady ty instituce z českého státu. Jo, a já, tady to jsem viděl na vlastní, jako to jsem viděl na vlastní oči, tady to se stalo, protože říkám, už tam nebyla ta prostituce byla už tam, pár holek tam přiběhlo přes silnici, ale už tam nebyla tak jako, jak bych to řekl, ty bordely nebyly tak jakoby narvaný těma východníma Němcema, ale prostě stalo se to, prostě viděl jsem to na vlastní oči, tady to, jak umí fungovat státní zastupitelství. A proč myslíte, že vlastně tam nastal určitý útlum v rámci těch bordelů, těch nevěstinců, protože ti východní Němci už jako nejezdí, nebo to mají tam u sebe a nepotřebují jezdit do České republiky, nebo jo, hlavně, já si myslím, že teď tam je asi starosta pan Pípal, který byl ředitel městské policie a ten vymyslel ten systém, že naproti všem veřejným domům dal online kamery a udělal inzerci ve východoněmeckých novinách se stránkama, kde jsou tady ty kamery online. Jasně. Takže v uvozovkách... Manželky si tam mohly pozorovat svoje manžely. Ano, jestli byly tak dobrý ty manželky, že to uměli vysledovat, samozřejmě, že to je asi, já nevím, já si myslím, že to asi nedokáže nikdo, ale udělal to, udělal kamery proti všem dveřím do bordelu a udělal tady tu inzerci ve východoněmeckých novinách. No já si takhle odbočím jenom, já si když pamatuju zase, tam normálně, samozřejmě znáte, všichni posluchači znají, že bordely byly takový, že měli ty výlohy, kde tam tančili tam takový ty, no ty holky tady ty. Mě pořád leze to slovo od k, ale musím říct prostitutky. My jsme jednou vyslýchali nějakou prostitutku a teď si představte, to je jenom takový zase perlička pro posluchače. Představte si, že tam jezdil tam normálně... párek i s dětma, prostě manžel, manželka a děti. A manžel zastavil u tady toho bordelu, tady s tou prostitutkou, šel s tou prostitutkou dělat soulož a manželka mezi tím věděla to, že jde souložit s prostitutkou, tak jela na nákupy do Teplic s dětma. Až tak nakoupila, tak vyzvedla manžela, který už byl hotovej a jeli zpátky. Normálně to bylo... já když mi to tady ta prostitutka, když mi to vyprávila, tak já jsem byl z toho úplně hotový a říkala, to je pravidelný klient, manžel, manželka jde nakoupit do Teplic, do prostě jídlo s dětma a manžel zatím se mnou to... No tak vidíte, každý ho zrušuje něco jiného, někoho zrušuje prostitutka, někoho nákupy. Jo, tak každý to má někde jinde trošku, no. Asi, nebo byl moc náruživý manžel, nestíhala manželka, takže byl náruživý hodně. V těch nákupech možná to měl takhle rozdělený, jo, aby potom se cítil vině a ona toho mohla o to víc nakoupit třeba. Jo, to je taky možný. Ale je to zajímavý, tohleto. Když děláte na vyšetřovačce, tak se člověk setkává tady s těma lidma a ty příběhy doopravdy, ty buď jsou moc veselý, anebo jsou moc smutný a doopravdy ten život tady na tom severu, jako ty lidi, kteří nejsou na vysoký noze, tak to je pekelný, to můžu říct, že některý doopravdy, že ne, že by chtěli, ale musí chodit šlapat, jo, protože doopravdy nic jiného nezbývá.
nemají vzdělání, jsou prostě jsou na dně společnosti, tak tam se jednalo právě o ty ženy z Běloruska, které oni vlastně kterým oni slibovali, že budou dělat čísnice a barmanky v České republice a na to je vlastně útočili, uvařili, že je přivezli sem a potom jim vzali pasy a nutili dělat prostituci. Tak to byl právě ta skupina toho Oniskiva, jo, třeba. Jo, tam vlastně i našli ty zavražděný, tam byli zakopaný na nějakém dvorku, tam byly mrtvoly těch prostitutek, to bylo. Ale to bylo už, to je zase minulost, trošku ještě víc minulost. Jo, to už ne. Rozumím. Není. A vlastně vy jste tam museli třeba dělat zátahy na ty bordely, z jakých důvodů třeba? Protože tam třeba se mohlo jednat o nějaké přestupky, jakého typu? Protože když tam třeba přece jenom klient přijde, vyžaduje nějaké služby, no tak to je přece oboustranná dohoda. Docházelo tam k nějakým, já nevím, napadením? Ne, my jsme jako kriminálka nedělala zátahy na to, my jsme spíš dělali takovou tu operativní činnost, to znamená, my jsme byli takový, že jsme zjišťovali informace, oni ty holky hodně věděli, to znamená, já když jsem se zúčastnil vlastně mikrotýmu třeba na vraždu, tak vlastně ty prostitutky jsem obíhal, protože oni byli na té trase, kde se stala vražda. Jo, takže vlastně zátahy to si dělali, to je věc té městské policie, ale jako říkám, ty lidi byli funkční na tady ty informace pro toho vyšetřovatele, byli prostě, měli hodně pamatováka. Tak to muselo být z pozice těch pasáků, třeba oni mohli vyhrožovat, když budeš mluvit, tak tě třeba taky najdou zakopanou na dvorku, jo? Tak si myslím, že oni je mohli třeba nutit, aby nevypovídali. Ne? Já si myslím, že vždycky jsme je dokázali nějak ukecat, že horší bylo, když jsme dělali s vietnamskou komunitou. Vietnamská komunita, když byl zavražděný Vietnamec, tak vietnamská komunita nechtěla být otevřená. Jo, normálně doopravdy byl hlavní nějaký kápo vietnamský, který řekl, nemluvte s nima. A to bylo víc než vlastně to vyšetřování ano, toho vraha. Ano, víc než smrt jejich vlastně člověka, byla prostě vydrželi hubu a nespolupracovali vlastně s náma. Jo, to bylo pekelné. Oni by se jim potom pomstili v rámci té komunity asi, že? Já nevím. Kdyby vypovídali. Vůbec nevím, ale ta vražda třeba zůstala nedořešená. Třeba když jsme dělali vraždu Vietnamce, tak nevypátrali jsme vraha. Tam se třeba i mohlo jednat o to, že oni to mají nějak kulturně asi podmíněné, že ti Asiaté, oni jsou víceméně pořád jakoby uzavření v rámci té své komunity, ať se jedná o čínskou komunitu, vietnamskou komunitu a tak dále. Tak oni to mají třeba nějak kulturně podmíněné, že vlastně musí být ticha a vlastně nehovoří vůbec. Ano, no nejlíp se můžu vám říct, že nejlíp se třeba hovořilo s těma Vietnamcema, kteří už chodili třeba na to gymnázium, že odchodili tu školu nějakou českou, tak byli komunikativní. Aha. Ale prostě ty, co jsme potřebovali, to znamená ty trhovce a tady to, tak ty měli nějakou, jak to říkáte, prostě nenarušili klima té komunity, prostě nechtěli narušit. Jo. A bylo to pekelný. Jasně. Můžu vám říct, že to bylo šílený, protože jsme chtěli fakt po nich. Důležitou věc, ale nebyli sdílný. Ono tam třeba i hrála v rámci určité zdržedlivosti skutečnost, že tam musel být vlastně přítomný překladatel a vlastně oni neměli vlastně důvěru, protože oni v podstatě to, co vám říkali, tak říkali přes překladatel. Ano, ano, a to je další možnost taková. Ano, ano, to je možné tady to. A říkám, my jsme pak hledali ty mladší, kteří prostě byli, kteří měli už tu češtinu a chodili na ty školy a z nich jsme dostávali informace, ale zase oni dostávali jakoby, bylo to z druhé ruky, nebyly ty přímé informace. Chápu. A ještě poslední informace v rámci těch bordelů, tak tam se i jednalo o kasína herny, vlastně, protože to je s tím v podstatě spojené. Ty jste dělali potom také? Já jsem dělal přímo jedno kasíno, ale to je na dlouhý vyprávění, protože došlo vlastně k podvodnému jednání v tom kasínu a já jsem to dostal na stůl a pak se děly věci, že byste tomu nikdo nevěřil, protože finanční kontrola nebo státní dozor. Státní dozor, který vlastně je člověk, který je na finančním úřadu, který dělá dozor vlastně těm lokálním hernám, kasínám. Stalo se to, že se vynášely prostě žetony mimo. Prostě děli se tam věci, že dokonce i licence byla prošla, která stála v té době 5 milionů, myslím, licence na kasino a bylo to tolerováno tady s tím státním dozorem. Prostě a tady to jsem šetřil a pak se nakonec všechno odložilo. Ano. Hlavně Vítku chci říct, že je to nechutný opět, protože zase tam tady zase vedli k tomu kasínu, který bylo na Cínovci přímo na hranicích mezi Českem a Německem, tak vlastně tam zase hráli, a to je zajímavý, lidi z Karlovarska a Plzeňska důležitou roli. Zase vysoký nějaký vysocí lidé, podnikatelé tady z toho měli koupený to kasino a dělali techtle mechtle nejenom u nás na Cínovci, ale i u sebe, ale na Cínovci to prošlo. Jo. Nikdo to neřešil, protože nechtěli sejmout toho člověka, který dělal státní dozor, tak nakonec celý šetření šlo vníveč. Ale to budu vyprávět příště, teda můžeme se to pak zahrnout do vyprávění. Ano, ale
To ale... je velmi zajímavé, to je něco podobného jako třeba po revoluci, čerstvě po revoluci se i určitým zákonem, který prošel sněmovnou, respektive národním shromážděním, tak se vytvořilo 17 takzvaných free shopů na hranicích. To byly benzínky, to byla kasína, to byly benzínky. A tam se vlastně bez cla, bez DPH vlastně točily produkty. Ti lidé vlastně, pro které to bylo vytvořené, to bylo 17 na hranicích přímo, 17 těch free shopů takzvaných na benzínkách. A tam se vlastně točily neuvěřitelné miliardy a tam se vlastně začala generovat a profilovat ta střední smetánka, taková ta podnikatelská v rámci České republiky. Potom to přešlo samozřejmě do LTO, jo, a další věcí, rabování bank, sejfů a tak, zlato, ale v podstatě tam se začala generovat ta jako střední. Já jsem řešil právě s Janou Lorencovou, která to dělala, tyhle ty věci. A tam vlastně taky se jednalo o pár lidí, pár vyvolených, kteří se vlastně dostali k tomu Lizu a kteří začali generovat tady ten oborský biznis benzínky na hranicích. A něco podobného asi bylo s těmi kasínami, že tam se točily peníze do zahraničí a tak. No tak já si myslím, že máme nějakého i senátora, ne? Teď nevím, který má ty kasína, asi taky nezačínal nikde u nějakého stroje. Myslíte ten, co vlastní parlamentní listy a synod? Já si myslím, že to asi vlastní, no. Jo, ale, tak máme na mysli toho stejného, jasně. Ale chci říct, že tady ty kasína, že ačkoliv to bylo jakoby tou licencí nedostupný, tak prostě pro mnohé podnikatele to byla prostě sázka na jistotu, jo. Prostě licence na kasína byla veliká, byl to veliký vejvar, jo, tak ty kasína. No. Teď už to je samozřejmě se v úpadku, zůstali akorát ti, co měli ještě víc, ale v té době, budeme se bavit před 10 lety třeba, tak prostě bylo to funkční dobře. Ono jsou takové věci, které jsou funkční po určitou dobu. Ti lidé vlastně, kteří o tom předčasně ví, tak se na tom napakují a potom, když už se rozkoukají ti další podnikatelé, kteří by eventuálně z toho chtěli mít taky další vejvar, tak se to začne postihovat a začne to postihovat v podstatě ty mřenky, které potom přišly už ex post na sklonku toho podnikání, ať se jednalo o LTO, ať se jednalo o soláry. V podstatě jo, nějaký boom, který funguje jenom po určitou dobu. Jo, a potom se to vlastně zkosí nějakými těmi zákony, které ano, to potírají a tak. A to je právě zase opět, zase, jak jste říkal, jak je to všechno propojený. Ty lidi do toho jdou, do toho boomu, že bude boom, protože to vědí z toho nejvyššího patra. Oni to vědí z té poslanecké sněmovny. Oni to vědí z těch od těch zákonodárců, že bude boom, že oni dají ruku nahoru za to. Rozumím. Jo, takže... Tak si o tom třeba příště můžeme potykat s velkým té. Ano, jasně. A můžeme to probrat. Takže docházíme v podstatě, abychom shrnuli dnešní pořad, docházíme do situace, že všichni jsou jedna velká rodina, la familia, což je samozřejmě jenom střípek toho, co jsme probírali, protože stejně se to odehrává a děje i na dalších okresech s největší pravděpodobností. Naším hostem byl expolicista inženýr Pavel Nováček. Pavle, já vám moc děkuju a budu se těšit na další kauze příště, až je probereme. Hezký večer, mějte se fajn. Hezký večer, mějte se. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo zavítejte na youtube.com/radio-sv-studio-tapin-radio. A tady prosím klikněte vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat. To je velmi důležité na přihlásit kanál k odběru, abyste se dostali vlastně do odběru a můžete kliknout i na symbol zvonečku, zvonku, aby vám zazvonil, aby vám vlastně přišli automaticky e-mailem pokaždé, když bude vysílaný nový další pořad. A vy vlastně kliknete pouze na ten odkaz v e-mailu a rovnou můžete poslouchat. Je to velmi komfortní řešení. Takže přihlašte se prosím k odběru kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače a my se budeme těšit na vysílání příště. Já vás zdravím, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer a příště se s vámi těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.